Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování naší série, kde spolu hrajeme tuhletu hru, kterou není nic jiného než Hellblade Senua's Sacrifice, tenhle ten psychologicko-hororový zážitek, který nám připravili vývojáři z Ninja Theory za přispění odborníků na psychologii, takže to, co se tady děje v té hře, je opravdu za pomocí nějakých odborníků na lidský psychózy stvárněný pohled právě na různé duševní poruchy, kterým asi prochází hlavní hrdinka. A dost těžko se popisuje ten zážitek při tom hraní. Určitě pokud tuhle sérii s náma sledujete už díl, tak víte, o čem mluvím. A rozhodně to stojí zahrát si na vlastní kůži. Rozhodně tuhle hru doporučuju všem, co mají rádi nevšední zážitky při hraní. A my už to dneska nebudeme zdržovat a pustíme se rovnou do hry. Čeká nás tenhle ten most. Na jeho konci je brána do samotného Helheimu, země mrtvých, kam se vydáváme za bohyní Helou, která tam tomu šéfuje a která má v moci duši Diliena, našeho nebo Senuiniho přítele, kterýho se snaží Senua zachránit, respektive jeho duši. A my už to nebudeme opravdu zdržovat a pustíme se do toho. It's your calling. Tak, to by bylo všechno k problémům s přejítím tohohle mostu. A my už máme před sebou opravdu jenom tu bránu, po který už asi nebude návratu, ale to není úplně naším cílem. Naším cílem je zachránit Dilienovu duši. A cesta zpátky není úplně asi v plánu. Every gate you open into darkness brings another challenge. No, to nebylo úplně příjemné přivítání. Oh!
Au. Get up quick, Senua. She's hurt. She's injured. She won't make it. Tak. Občas nám ta hra posílá teda víc protivníků, než by asi bylo třeba, ale zvládli jsme to i tentokrát. A můžeme pokračovat. Opět hledání symbolů. Což už působí trochu stereotypně. The journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path. Align yourself to its secrets and you will find yours. However you come to the gold-covered bridge that leads to Hel, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to Hel to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess. Tak to vypadá, že jsme prošli jenom jednu část toho mostu. Tady to vypadá, že pokračuje dál. A já bych rád našel někde ty symboly. Ale tady to očividně vypadá, že tady nebudou. To asi nebude otevřít. Tak budeme muset kousek zpátky asi. Jo. Tak tady by mělo být někde X-ko. Takže až se mi podaří najít X-ko. Občas to není jako sranda najít ten symbol, no. Zároveň je to vždycky jenom otázka času, takže to není až taková výzva. Tady už to nevypadá, že by něco bylo.
Můžeme jít tady dolů? Asi ne, jo. Zároveň to nevypadá, že by tady byl nějaký další symbol, což je trochu smůla, protože to vypadá zase na nějaký menší blouděníčko, protože tady to vypadá, že už žádný ten symbol není, jo. Cože? Tamhle se nám postavili schody. Aha. Tak uvidíme, kam nás ty schody dovedou. Nejspíš teda k dalším symbolům, že jo, k čemu jinému. A jako musím říct, že ta hra není špatná. A není rozhodně pro každýho. A tyhle ty úseky, kdy vlastně něco hrajete, nebo trochu řešíte nějaký souboje a tak, tak to je jako fajn, no, ale není to úplně nic extra, ale ty hlavní introsekvence a to vyprávění toho příběhu, to je to, co chcete vidět, to je to, co tu hru staví nad úroveň ostatních her, který vyprávějí příběh trochu jiným způsobem. A já teďko zase nevidím to esko, kurva. Tady. No a ještě nám chybí jeden symbol, pokud se dobře vzpomínám. Oh. A ten bude určitě tady někde. Hela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize, half black and half the color of flesh, and her face menacing and grim. Já to ještě jednou proběhnu tady nahoře, protože mám také pocit, že jsem tady asi neprošel úplně všechno, nebo úplně všechny možnosti. A nám ještě chybí jeden ten symbol. A jinak je to teda zatím pořád ta samá písnička. Pořád ta hra si jede to svoje. Kdy potřebujete otevřít nějakou bránu, k tomu potřebujete najít nějaký symboly. Jo, tady šlo ještě nahoru. Já jsem věděl, že jsem tady něco přehlíd. A po otevření prostě... Jo, to ono. Po otevření té brány samozřejmě vás ta hra pustí dál. Většinou následuje nějaký souboj. Pak nějaká cutscéna. Je to dost lineární vyprávění příběhu v téhle hře, nebo celkově to ten gameplay je dost lineární, ale i tak je ta hra celkem výjimečná. Hlavně co se týče toho příběhu, jo. Tohle nehrajete každý den. Nehrajete lidský psychologi. Ale můžeme pokračovat v naší cestě přes most? This is your moment.
I'm sorry. I can't watch this. What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior. You're a disgrace. The gods will punish you for this. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Get up. Get up and fight. Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts, and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares. Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too. You failed the gods. You're pathetic. Rotten. Cursed. What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be? So stupid. Everyone hates her. She's cursed. The shadow hates. Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you. Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Broken and lost. Just like your sword. Come on. Dare. Why go on, when you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling. A song. It's not real. It's a trick. It's not real. It's real. Listen to it. She can't give up. Dillian. Not like this. It's not real. It is real. It's a trick. Don't trust it. Maybe you're already dead. Who are you? Do you still believe in me, Shadow?
could you keep going? Ignore the pain. I told you it was to trick you. I told you. Where are you going? See, there's nothing to follow. Come on. Before she first met him, she was not in a good place. Just a teenager, but not like the others. Barely functioning, she rarely left the house. Her father, Zimbal, made sure of that. Only occasionally did she venture out on her own, collecting firewood and herbs. Errands out in the Orkney Plains. That was her world. Like this one, barren and lonely. Hero. His name is Sigurd. His father's hall was built around a great tree, and one day Odin comes and thrusts a sword into the tree, a gift to whomever can release it. Many try, but the sword only comes out at Sigurd's touch. His brother, King Sigurd, wants it. Sigmund and his brothers seem certain. But the king's wife is Sigmund's sister, and she begs for mercy and implores the king to chain them up instead. He agrees. Not for mercy, though, but because he plans an even more cruel and lingering death. Chained to a tree in the forest that night, a she-wolf comes and devours one of Sigmund's brothers. She returns, ravenous, night after night, until only Sigmund is left. The next day, Sigmund's sister sends a servant with honey to smear on Sigmund's face. But to what end? Well, that night, when the she-wolf appears again, you'll never guess what happens.
No, já jsem očividně doběh někam, kde ještě nejde nic. Nic aktivně udělat. Takže se vrátíme zpátky dolů a doběhneme pod ten strom dám, ale protože myslím, že nám říkali, že je pod tím stromem. Respektive ty hlasy nám to našeptávali, že jo. Watching from afar, she mimicked him, perfecting her own secret dance, wishing those fleeting moments of light would stretch out to last forever. It's a trick, it's an illusion, it's not real. But you really believe it's real, you want to believe it's real, but it's a trick. You're deluded. Where are you going? Where is she going? What is she following? You can't even fight. It's just deception. How does he so effortlessly court the world and bliss? If only she could do the same. See the world through eyes anew. And dance with it. Just like he does. What's your name? Senua. I haven't seen you before. I'm not. I don't leave home much. Oh, Zeno's daughter. I have to go. Wait. Who taught you to fight like that? No one. No one? Well, I watched you, and... You... learned all of that from watching me? You should become a warrior, you know. Me? I'm Dillian. I'm here for the warrior trials. Just come and watch. And bring your sword. You can't put it into words. That moment when you look into the eyes of the one who's supposed to reassure you. Make you feel safe. It only takes an instant. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. And darkness becomes a part of who you are. You killed him. But her world changed the day the Northmen took him from her. Senua knows that there's no going back to how things were. That there's nothing to go back to at all. Stay still, stay quiet, hide, don't tell her. Their gods can see into your mind. They will use this power to destroy you. They won't stop me. I can still feel him. Whatever's left of him, they will never let him go. I'm not gonna let him rot here. You're the one rotting here. Leave me alone. You will die here. No. And all your suffering will have been for nothing. Shut up!
Nothing lives here. You won't survive. You met him by the tree. She met him by the tree. Maybe it's a sign, the tree. What's he trying to tell you? He's waiting for you by the tree. As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, he bites the wolf's tongue. The she-wolf pulls away, but Sigmund holds on. The chains break, and he is free. After his escape, Sigmund lives like us, hidden. Sends her sons to them. But their blood is weak and corrupted, and they're put to death by Sigmund. So his sister hatches a new plan, one that is cold of heart and pure of blood. Take it. A sword. Take it. Delian left it for you. Take it. Take it. Take it. Takže budeme muset očividně zkout nějaký meč, který vykoval přímo Odin, ale který už je na kousky. A my budeme všechny tyhle kousky muset asi najít a pozbírat. Sami jste viděli, že místama to opravdu nepotřebuje komentář. Místama je to opravdu, já doufám, že si na to děláte názor nějakým způsobem vlastní, protože těžko říct, kdy Senua prochází nějakou psychózou, kdy je to vyloženě nějaká iluze, nebo kdy je to nějaká, jak to, já nevím ani jak to říct prostě. Je to hrozně zvláštní zážitek, hrozně zvláštně se to hraje a jsem sám zvědavý na to, jak ta hra nakonec skončí, co to vyústí, jestli celý tohleto, čím procházíme, jestli je jenom nějaká věc, která se odehrává Senue v hlavě, anebo jestli opravdu, no těžko říct vlastně, co by to mělo být jinýho, těžko to bude realita, že jo. A jelikož už máme za sebou opět zase více jak půl hodiny, tak tenhle ten díl ukončíme a na ty kousky toho meče se podíváme v dalším díle, kdy je zkusíme pozbírat a do té doby já doufám, že se budete mít všichni krásně.